Hokejový přenos přináší občas momenty, které se nedají naplánovat. Třeba když vás navštíví maskoti týmů. Maskoti se rozhodli vstoupit do našeho studia. Nebo když přijde trenér na rozhovor, ale vlastně se nechce moc bavit. Něco a gratuluji Spartě, vyhráli 5-4, jistě mám co říct. Po té první třetině, která byla taková, tak pan Král asi řekl všechno, co říct chtěl a víc toho nebude. Nebo když vypustíte přeřek, který byste chtěli ihned vzít zpátky. Tomáš Filipi ten kotouč skvěle rychle zpracoval a ještě rychleji dokázal tu střelu vysrat. To se mi vůbec nepovedlo. Oprav se rychle. Nebo když se komentátor na několik minut zasekne, protože si nemůže na něco vzpomenout. Dokázal bys některé z těch Slováků jmenovat? Možná všechny. Čakajík, Vydarený, Kraňák, Sloboda, Frolo, kdo mi chybí? Zapomněl jsem Borise Žabku a ještě si vzpomenu na toho posledního. Honzo. A Tomáš Malec. A už dost. Nebo když vás ve studiu terorizuje hráč na rozbruslení, jako v tomto případě kladenský Tomáš Plekanec. Že pořád je hodně zápasů do konce a ten tříbodový systém je neúprosný. A... Ale kuriózní momenty přináší samozřejmě hlavně hra samotná. A teď ale gól! Paní Štěstěna zasedala na hradeckou misku vach. To byl takový dvojitý Smoleňák. Smoleňák pro Saláka a poté gól od domácího kapitána. Růžička to zkusí přes celé hřiště! Jan Růžička! Velká škoda, Palinský mu překazil! Věděl jsem, že to bude zkoušet, i když je to vogol, tak to prostě bude zkoušet a myslím si, že to dobrá nešlo. Tuto šestíti, Hladoník dává gol, Svoboda se vsteká na sebe i spoluhráče, Pary vedou znovu o dvě branky. Nedostal úplně pěkné branky a také rozmlátil hokejku. Nebo lépe řečeno se o to pokoušel. Tomáši, zjistil si nějaké informace, zda to mělo interně v klubu, jakousi dohru? Já myslel, jestli jsem zjistil, jestli ji rozmlátil. Tak nakonec ji rozmlátil, to zvládnul, aspoň to se mu povedlo v Karlových Varech. Není úplně vidět nejproduktivnější litvínovský hráč v tomto duelu, alespoň dlouhou dobu to tak bylo, bude se. Teď si ho něco přišel. Střídání. Martin Pláněk byl vyhozen na litvínovskou střídačku. Ještě tam je? Ne. Teď už je na té správné. To je zápas. Člověk se na chvilku podívá do přípravy a tohle mu uteče. To je neuvěřitelné, co dnes sledujeme. Nebude se pískat zakázané uvolnění a je to jasné. Oksanen nedává! Tak teď pokud někdo měl sazeno, že až ty Oksanen dá gol, tak se asi rve všechny vlasy.